přístřešky u podchodu na třídě Karla IV. Dukelská a Střelecká už září novotou a v nejbližších dnech budou otevřeny. Jelikož podchody byly dlouhodobě už ve velmi neutěšeném stavu, tak jsme se rozhodli k jejich opravu ve stávajícím stavu. To znamená, že nebudeme dělat žádné inovace. Předpokládáme na to částku celkovou 7 milionů korun. Už se začal opravovat jeden z prvních podchodů, a to je na třídě Karla IV., protože ten pokládáme za jeden z nejfrekventovanějších, největších. A skutečně všichni Hradečáci potvrdí, že si to zasloužil. Přístřešky jsou už ze 70. let minulého století. Technické služby zachovaly jejich původní podobu. Nové přístřešky ve zcela jiné podobě by vyžadovaly stanovisko památkářů, protože jsou v městské památkové zóně a celý proces by tak byl časově daleko náročnější. Cílem bylo tyto stavby v havarijním stavu rychle opravit, aby byly zase funkční na desítky let. V dalších etapách se budou opravovat i přístřešky na dalších místech východočeské metropole. Budeme pokračovat dále ke všem ostatním podchodům, které tady máme. Máme v úmyslu prostě během tohoto roku je dát do pořádku. Všechny plánované opravy přístřešku by měly být dokončeny do 30. listopadu letošního roku.